Tohoto výcviku v průběhu předcházejících 14 dnů se účastní jak příslušníci 15. ženijní brigády, příslušníci 4. brigády rychlého nasazení, 7. brigády mechanizované, příslušníci 25. brigády protiletadlové raketové brigády a příslušníci 22. základny letectva. Cvičení se účastní dohromady 281 příslušníků a zhruba 99 kusů techniky. Účelem tohoto výcviku je vlastně sladit a procvičit ženisty nejen z 15. ženijní brigády, ale i z 4. brigády a 7. brigády v součinnosti právě ve stavbě mostového přepraviště. Konečným výsledkem je tedy most postavený přes řeku Labe o délce 152,75 metrů, který má nosnost 60 tun.